ale Abraxas tam slibuji budou a my vám je zahrajeme někdy v příštích třeba dnech. Teď už zpátky k Ondřeji Šmakalovi, krásné ráno ještě jednou. Dobré ráno. Vy máte takovou práci, která pro mnohé lidi je vysvobozením, ale pro mnohé taky uvržením do ještě většího průšvihu. Myslím tím ty lidi, kteří si vemou půjčku a pak přestávají být schopni splácet. Často dělají tu chybu, že to buď neřeší, nebo se stydí, nějakým způsobem se to snaží odsouvat a propadají se ještě do větší dluhové pasti. Takže stane se to. Přestanu být schopna splácet. Co mám dělat? Vy jste to pojmenovala velmi dobře. Ty lidi se většinou stydí a nechtějí se s tím problémem nikde svěřovat. To nejdůležitější, nebo respektive to nejhorší, co může ten klient udělat nebo ten člověk, je, že neudělá nic. Nejdůležitější je, když ztratíte například práci a přestanete být schopna splácet svoje závazky. Je důležité kontaktovat banku nebo nebankovní úvěrovou instituci a vlastně svěřit se s tím problémem, že jste ztratila práci a nemáte možnost teďka splácet. A oni mi pomůžou, nebo jim to bude jedno? Samozřejmě jim to jedno není. Ty instituce chtějí své peníze naspátek a mají připravenou, řekněme, širokou škálu nástrojů, jak klientům pomoct i v takovýchto tíživých situacích. Tohle může být jeden z způsobů výběru té instituce, že se podívám, co se bude dít v případě, že nebudu schopna splácet. Většinou to nikde neprezentují, protože jsou to, řekněme, jejich interní procesy. Ale doporučuji zavolat na bezplatnou infolinku. Většina těch prověřených společností mají bezplatné infolinky. A zeptat se, co se stane, když přestanu splácet. Co se stane, když nebudu schopna splácet. Mm-hmm. Jsou tam některé pojmy, které bychom asi měli znát, třeba pojištění schopnosti splácet, to jde taky a měla bych si to vždycky zařídit, než když jdu do nějaké větší půjčky, že se pojistím. Určitě vám to pomůže zmírnit následky a v případě, že nejste schopna splácet svoje závazky. Je důležitý si ale prověřit, k čemu to pojištění slouží. Většina klientů dělá chybu, že si řekne, já mám pojištění schopnosti splácet, přestanu splácet, dám výpověď v práci, přestanu splácet a ona to za mě pojišťovna pokryje. To určitě takhle nefunguje. Mm-hmm. A většinou ty pojištění jsou navázány na, řekněme, hodně závažné ztráty zaměstnání, například reorganizační změny ve společnosti mm-hmm. nebo propuštění z nějakých jiných důvodů. Nikoliv způsobený sami klientem. Vy určitě máte spoustu dotazů v soudě podle toho, kolik je dotazů na chatu. Dobrého rána. Můžete teď i zavolat panu Šmakalovi 596 1133 35 nebo 55 na konci a zeptat se přímo v živém vysílání. Ručitele už jsme tady zmínili. Ne mnoho bank nebo institucí ho vyžaduje. Když už ho mám, tak je to asi na základě nějakého pokynu té banky. Ale co opačná situace, když za mnou někdo přijde, hele, pojď mi ručit. To asi si musím hodně dobře rozmyslet. Je to důležité si to dobře rozmyslet. Většinou, když za váma někdo přijde a s požadavkem pojď mi ručit, tak je to většinou váš kamarád nebo rodinný příslušník. Já osobně nedoporučuji, abyste ručili někomu jinému za jeho závazky. Mm-hmm. Není to určitě dobrý ani pro vás, ani pro toho klienta. Jiné případy jsou například v hypotečních úvěrech, kde samozřejmě ty lidi si berou vyšší částky. A většinou jsou to manželé nebo partneři, tam je to jiná záležitost. Ale u spotřebitelských úvěrů opravdu nedoporučuji být ručitelem. Ptám se, kdo pak se dovolal do dobrého rána? No dobrý den, tady je Kurelu Věra. Já jsem se chtěla zeptat. Já jsem právě onemocněla a měla jsem půjčku v komerční bance a platila jsem pojištění. A žádala jsem si aspoň o odložení zpátek o 3 měsíce. 8 měsíců jsem byla v nemocnici na jipce. A banka mi neumožnila ani odložit zpátku vůbec nic, akorát co mě dále, tak exekuci a splácet dál. A měla jsem jak pojištění, tak jsem žádala aspoň o 3 měsíce odložení zpátek. Děkujeme za dotaz. To jsou momenty, kdy pan Šmakal kroutí hlavou nebo kýve. Asi to není jediná situace nebo poprvé jedinělý případ. To je poslední dobou typická situace klientů úvěrových společností a bank. Ale tohle je banka? Já doporučuji, nerozuměl jsem, jestli klientka má exekuci nebo nemá exekuci. Už má. A pokud má exekuci, tak tam už je to poměrně závažná situace. Je a třeba... co ta neochota posunout splátky?
A v tuhle chvíli, pokud je v exekuci, tak už ta klientka s tím nic neudělá, musí jít napřímo s exekutorem, už to není v moci banky. A jak předejít teda tomu, aby to nedošlo tak daleko? Právě jak jsem zmiňoval. Na nic nečekat, zavolat, posunout termín platby, rozmělnit ten splátkový kalendář toho daného úvěru. Pokud jim banka nevyjde vstříc, existují určitě v České republice finanční poradci, kteří mají kontakty v bankách, jsou znalí procesu uvnitř bank a jsou schopni pomoct klientce. Mohli by nás třeba přefinancovat někam jinam? Mohli by nás přefinancovat, ale pozor na vytloukání klínu klínem. Pokud si vezmu dražší úvěr, na splacení levnějšího úvěru, tak to určitě není dobrá záležitost. Co máte za dotaz dál? Ptáme se, kdo pak se dovolal. Hezké ráno. Dobrý den, takže můžu hovořit? Ano, povídejte. Tak, já bych tomu řekla, že ty úvěrové společnosti, třeba velice solidní, jako třeba G-Money Bank, se specializují dost často na seniory. Nabízí půjčky seniorům a tak dále, ostatně to každý ví. No a tak mě taky taková obchodní zástupkyně přesvědčila na úvěr, když jsem chtěla 5 000, tak mě přesvědčila, že si můžu vzít 20, že oni mě tak málo nedají, ale 20, že mi dají. A že mi pojistí na proti neschopnosti splácet. Bude to pro mě vysoce bezrizikové, naprosto bezrizikové, protože pak, že by se něco v mém případě stalo, a nemohla by splácet, takže oni vlastně tu povinnost převezmou. A jak to teda dopadlo? Jak to dopadlo? Ve skutečnosti jsem se pak dozvěděla, že jsem, neměla jsem samozřejmě ani smlouvu a nic, prostě nic jsem nevěděla konkrétního. A nakonec jsem se dozvěděla, že jsem byla pojištěna proti úmrtí, prosím vás, proti mému úmrtí. To znamená, že se vlastně pojištěla ta úvěrová společnost, ale bude mě si to nechali zaplatit. Jo? Já jsem to splácala. A tyto částky nedostanete zpátky nikdy, abyste třeba dostala zpátky ty částky, které oni si vybrali. A vlastně já jsem nebyla pojištěna na ně, jenom proti svýmu úmrtí, což je naprosto paradoxní, protože kdyby vám to řekli, tak samozřejmě si takový úvěr nikdy nevezmete a vůbec s tou společností nebudete komunikovat. Děkujeme za váš názor. Mějte se hezky. To je asi jeden ze způsobů, který už zavání tou lichvou. Nemyslím se, tady je to přesně ten příklad, kdy je třeba se seznámit i s těmi instrumenty, například pojištění schopnosti splácet. Oni většinou teda ty pojistky jsou založeny na životní pojistce a právě kryjí neschopnost splácet v případě, když ten klient zemře nebo se mu něco stane, tak aby vlastně dědicové neměli problémy s tím splácet jeho závazky. Takže neposlouchat jenom toho člověka, který nám přesně to nabízí, tak. Ale opravdu číst tu smlouvu, kterou podepíšete.